Max Švabinský je jedním ze zakladatelů moderního výtvarného umění u nás a bez pochyby i nejznámějším kroměřížským rodákem. Dětství a mládí prožité právě v Kroměříži ovlivnilo i jeho celoživotní dílo. Měl inspiraci vlastně na zámku. Hodně vzpomínal Malberče, že když potom dělal ty monumentální malby nebo vitráže ke svatému Vítu, tak on tam viděl ty fresky prostě Malberčovi. Ke stému výročí narození známého rodáka tady uspořádali jeho první velkou výstavu. O 3 roky později už Kroměřížské muzeum zdobila stálá expozice, která zachycuje průřez mistrovým celoživotním dílem. K vidění jsou známé a jedinečné grafiky, ale i malířská díla. Časově to vlastně od jeho už před studijních, přes studijní období, než šel na akademii, a poslední grafiky jsou z roku 60. Kroměřížská expozice Maxe Švabinského prošla už několika obměnami. V nejbližších dnech ji ale čeká zatím největší rekonstrukce. Ta se zaměří hlavně na bezpečnost sbírky. My chceme opět spíše technicky jakoby zdokonalit, to znamená, budou nová okna, trošku nám netěsní, bude nové topení a hlavně, což zase zvýší tu bezpečnost těch obrazů, tak to bude protipožární signalizace, že by, nedej bože, k něčemu došlo. Takže bude to rázu technického. Celá expozice tak bude na nejméně 4 měsíce zcela uzavřená a cenná díla se přestěhují do muzejního depozitu. Návštěvníci muzea Kroměřížska tak mají v těchto dnech možnost vidět výstavu Maxe Švabinského naposledy v její současné podobě.